Už po páté proběhne ve Frenštátě pod Radhoštěm Den se záchranáři. Na sobotu 20. srpna se chystá akce pro děti i dospělé, na které se představí nejen složky záchranných sborů. Na hřišti za domovem Hortenzie budou připraveny i novinky. Letošek máme poprvé slíben takový preventivně výchovný program, jmenuje se to Hasík. Přijedou instruktoři z hasičského záchranného sboru z Nového Jičína a budou učit a předvádět malým dětem, jak se mají zachovat při požáru. Nějakou takovou zábavnou formou přijede jejich maskot, takový velký dráček hasík, a budeme se všichni dohromady tak nějak bavit a učit. Program odstartuje v 10 dopoledne a půl hodiny po zahájení předvedou svou činnost domácí hasiči, kteří jsou pořadateli akce. V 11 hodin se budou prezentovat členové horské služby. Po nich budou na řadě mladí hasiči z Frenštátu. Přijedou i policisté ze zásahové jednotky a kromě vozidel, techniky a zbraní bude k vidění i ukázka činnosti a zásahu psovodů. V 15 hodin bude seskok parašutistů, samozřejmě pokud bude příznivé počasí. Dále bude zapůjčeno vozidlo od společnosti Loprice. Vojáci přivezou laserovou střelnici a prezentovat se bude i zdravotní záchranná služba. Místní hasiči předvedou zásah u hořícího automobilu a nabídnou i soutěže pro diváky. Jako v předchozích ročnících byl na to velký ohlas, bude to zase hasičská soutěž takzvaná TFA. Nejsilnější hasič přežije, jsou tam různé překážky. Samozřejmě bude to za ceny jak pro děti, tak pro dospělé. Výsledky budou vyhlášeny ve 4 odpoledne a také letošní Den se záchranáři bude zakončen taneční zábavou.